Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Skaveny. Musíme zabrat tohle sídlo. Já myslím, že všechny sídla, které jsou na tohle ostrůvku, asi budou ideální. Co se jakoby nějakého obsazení týče, ona mi to říkala, že jakoby, že nemusím všechno zabírat. Ale to myslelo v rámci, dědek to myslel v rámci těch klimatů, které tady jsou. Což je zase další novinka. A teď otázka, ty by mě teda zajímalo, jestli to je novinka pro Skaveny, anebo novinka pro všechny rasy. No to uvidíme asi v nějakých dalších sériích. Každopádně, můžeme jít zabrat to. A přemýšlíme, jestli to nezabrat. Jestli to nezabrat tady tím Joudou novým. Ale s ním verbujeme. Ne. Necháme to na úrovni 1. On nám to sebere. Ne, tady nám to sebere až 20. Ne, dobře. To je zdarma v podstatě, to je jako u jakýkoliv jiný rasy. 1000 je teda dost, no, 1000 je teda dost, to bude bolet, ale jo, tak se usadíme. Já mám nějaký pocit, že se rychle doplníme. A to bude fajn. Tady žádná snad velká armáda není, tady nás čeká jenom posádka, kterou rychle rozdrtíme, naše válečná havěť, ano. A provincie je naše, výborně, celá provincie. Změnili i ikonky tohohle všeho. To by mě zajímalo, ale na druhou stranu, jak to pak chtějí spojovat teda v rámci celkovýho. Jo, až vyjde třeba... Teďka se to má spojit s Warhammerem 1 a máme mít možnost hrát na... já upřímně teda neznám tu mapu Warhammeru. Takže nevím, kde se nachází... Albion, že by? Že by tady bylo Bretonie a tak jde? Že by to bylo tady? Bretonie, tady někde Norska, že jo? A i říše. Tady trpaslíci někde a tak dále. Že by to bylo ono? Je to možné? Každopádně, to by mě zajímalo, jo? Že... Až teda se to spojí v jednu hru, což nevím úplně kdy bude, tak bude to, kde my jsme, tady jsme, budeme hrát teda jakoby dvojku a když zapnu jedničku, tak co se stane, jo? Bude se to spouštět asi přes vždycky ten poslední aktuální díl. Tady verbujeme, tady nic stavět nemůžeme, tady stavět něco můžeme. Otvor hubených. Jsou výborný názvy. My máme přebytek, no, jenže přebytek, jestli si nešetřit přebytek na hlavní sídlo naše, raději než to stavět zde bychom mohli mít lovecký tábor, diplomacii musím ještě, tak jsem si o to vzpomněl. Případně bychom zde mohli mít tohle, což by nebylo špatný, protože růst, to je dobrý, a doplňování jednotek a nákaza, a jo, tohle beru, díky. Ale nebudeme plýtvat přebytkem havěti a necháme si to. Už tady mají ty bubliny. Mají. Dobrý keci. Přátelství 28, to je dobrý. Nic nového pod sluncem. To znamená, že odklikneme další kolo. Co chceš? My máme výběr. Jsem na to úplně zapomněl. To elfové nemají, ne? Že jsem to tam nikdy nedělal tohle. Zelený kůže to mají, to vím, na kolik se myslím verbování, na kolik na verbování minus 5% generované potraviny plus... daňová sazba minus 30. Nákaz skevinu. Náklady na stavbu 10%, růst 20. Růst 20 je dobrý, ale chceme růst, ne? Dáme růst. Tak jo, dík.
kámo. Ne. Já vím, že můžu stavět a nechci stavět. Tak nic. To je hezký. V rámci ukončení tahu buď učin rozhodnutí nebo oznámení přeskoč. Jak mám přeskočit oznámení? Přeskočit oznámení. Proč to tam je tohle? To je neskutečná blbost. To je jak z civilizace. To je jedna z věcí, která mě na civilizaci neskutečně, ale neskutečně štve. A oni mi to dali i do Warhammeru. Ne. Ne. To ne tohle. Parchanti. Kam jdete, hoši? Kam jdete? Zůstaňte tady. Jsme kámoši, ne? Mise byla úspěšná. Jaká mise? Ovládání následující počet provincií 1. OK. Tak. Výborně, ano. Nová mise. Ano. Now that your rule is unquestioned, you may consider issuing a commandment to rouse the populace so that they may better serve your ends. Ano. Příkazy. Frakce, která plně ovládá celou provincii, tam může vydávat příkazy. Příkazy přinášejí velké výhody. No tak to jste mi měli říct předtím, než jsem vydal příkaz, ne? Říkáte trošku později. Pokladnice plus nejmocnější z válečníků, nejsi pravým pařátem vojevůdce Gnuodvela. Pro nic za nic, mocný kvíku. Provincie je tvoje... To tady používají tak divně. V těch knížkách to bylo... používali v podstatě... Jako je... Ještě, že oni to používali to zdvojení na slovesa vždycky. A tady používá vojevůdce, tak nevíš to, jestli se ten, kdo to překládal, upsal, anebo ne. Havec klanu Mors čeká na tvůj příkaz. O příkazech se dozvíš zde. Ale to už jsem přidal, to už jsem. Invocations of great potency may be performed by your most potent Ratus ex machina. Summon them together. And they may perform rites to grant you considerable powers, albeit at a price. Můžeme udělat obřady, OK. Klan Skryer, budeme tomu říkat Skryer. Ty šílené, maniakální krysy snoubí magii s vědou a vytváří tajemné biologické hrůzy. A nyní to samé chtějí provést s tvými vojáky. Je to nechutné či lákavé, pane? Nech je stvořit stvůry! Fuck. Jednost. To je Thrin. Oni budou... OK. Necháme jej stvořit stvůry. Se šťourají zpátky k tobě. Napěti cukají těmi svými zlomyslnými nosánky. Tvoji poddaní prý byli delikátní a rádi by další? Krysy, jasně. Počkej. No teď to zase zabralo. Já jsem byl tak spokojený s tím, když si to objevil tady a mohl jsem se posouvat. Teď nevím. To je armáda Thrinová. Tam nepotřebujeme. Tam asi klidně jsou přirozený ztráty. Hlavně, když bude věrnej. Dáme jim víc. To je... Teď si tady nezobrazuje, jaký mám přirozený ztráty. Slušný přirozený ztráty. Aby ho to nezabilo. Blbouna. Nevadí. Jedno kolo ještě a doplníme se tak nějak. Dvě kola, no. Co tady jede? Nevíme. Afazela rozdrtíme. To je armáda otroků, to nás úplně nezajímá. Budeme, máme kolik do přebytku, dvě kola, obřady, jaké jsou tady obřady, jasně. Takže ano, plán velké zkázy, poslat soupence skryjené, přivodit stůrám, velkou pohromu, inženýrská, provést obřady, nemůžeme provádět obřady.
Tady může, o, tady může provádět obřad. 3000, doba trvání účinku 5, trvání dobíjení, generované potraviny na růst, veřejný pořádek, náklady na verbování, a my neverbujeme, plán nad vlády. Dá se to provádět jako... trvání dobíjení, takže 20 kol se to dobíjí, 5 kol to trvá. OK, já to teďka úplně asi nepotřebuju. Co mi to zase... Jasně, tohle to, tak to jsem teda, to jako ne, tohle. To jako ne, to jsme si nedomluvili, Ožis Creative Assembly. Oni se budou ještě vyloděvat, takže to jedno kolo nám ještě máme k dobru. Možná bychom je, hele, hoši, ještěrky, neštvěte mě, on na něj zautočí? Že by nám usnadnil práci? Skoro. Co bychom tam šli, udělali přepad? A uděláme přepad, ať se vylodí hezky. Jerodová armáda potulných rytířů, cože? Mi se byla úspěšná. Výborně. Chaoty tu nebýt nalezeno dost, chtít další chaoty pro rituál ošklivého šedivého věžce, víc slávy pro Kvíka! Ano, Kvíka, nová mise. Na začátku kola měj alespoň 350 chaoty. Na začátku kola? Kterýho kola? Nějakýho kola? Dobře, to bude trvat hodně dlouho. To furt samý kvesty, nechte mě hrát! Už jsem to udělal, mohl byste to jako taky vědět. No, v minulém díle jsem si možná, minulý Warhammer hře jsem si možná tak nějak jako v duchu a nevím, jestli i nahlas stěžoval, že ta hra jaksi nemá dostatek úkolů. A že je to takový trošku, že by to mohlo mít víc, zvláště v těch kampaních za bestie a za elfy a tak dále. No, tak tady je to zase až moc. Podepiš dohodu, no, když se nás musí... s těmahle, aha. No to je tenhle parchant. Bruno. Jasně, armády odpadlíků, co to je, ten říše, ne? Tak. Stink of command. Mě zajímalo, kdy tohle skončí, protože tady se nikde nepíše, nebo já to nikde nevidím, přirozené, tady, příští kolo. Proč to tady, když to vždycky bylo tady? No tak, nebudem to házet. 7 z 10 je slušný. Horší je, že já bych potřeboval teďka armádu. Je to říšská armáda. Co kdybychom to udělali následovně? Počkej, já se potřebuji podívat, ale prvé na ty jeho postavení, jak to funguje. Přepadavé postavení... Jasně, dobrý, v pohodě. Tak. Jo, přepadneme, zkusíme přepadnout minimálně. Jo, víc trofí? Jo, ne, proč nemůžu? Přepadavé postavení nemůžu zaujmout dohledu armády, aha, dohledu, okej. Hele, už tam píšou i procenta, což je super. Tak, předpadový postavení. Mi zautočí sem, ne? No, to vyjde na stejno. No, tohle je asi větší nebezpečí. Protože tenhle určitě zautočí na něho, ale na tohle nikdo asi útočí teďka nebude. Dohodou a útočení s ještěrkama. Dobře, horší teďka mě trápí to jídlo, protože přicházíme do sto jídlo. Náklady na udržování, okej, a my potřebujeme nějak zvednout to jídlo, jak ho zvedneme? Kapacita potravin plus 5, to je kapacita, to není jako příjem, ne? Že to není příjem, že to... Hele, tady to nemají přeložený. 41 out of 115. To je někdo jak si přehlídl. Ale slovíčka dvě.
Takže jo, to je jenom kapacita prostě, to není příjem za kolo. No a co nám zvedne příjem jídla za kolo? Máme tady, počkej, máme tady nějaký budovy, který můžeme... Tady úplně jaksi nemám nic, co bych mohl použít na zvednutí jídla. Generované potraviny, to je jedna. Mě úplně jako... Provedeme obřad, no, jako každopádně, je to lepší než asi nic. Ou, obřad proveden. 3000, my si to můžeme dovolit, peněz máme teďka dost. Ale spíš mě... Velení minus 5, to je na prd, tohle z toho. Jak zvednout... Armáda spotřebává jídlo nebo potravin v každém kole, lze je použít tak jako okupaci sídel na vyšších úrovních a k nákupu využití schopnosti armády hlubina a hrozba. Potraviny se získávají v bitvách a lze je také pěstovat ve speciálních budovách v sídlech s pastvami. My žádný pastvy nemáme, co? Blbé, že potřebujeme pastvu nějakou. Máme bylinky, tady má diamant, tady mají něco jiného, tady žádná pastva není, to je ideální úplně místo tady pro život v Skavenu, že? Dobrý, no tak s tím teďka nic moc asi jako neuděláme, to bude docela asi problém tohle, to bude docela zásadní problém, co mám ještě udělat? A co po mně chceš v rámci tahu nebo učení šlechtic nebyl přesunut? No to já vím, že nebyl přesunut, to jako jestli ta hra fakt bude dělat tohle, tak mě bude trošku... Postavení plížení, Zahaluje táhnoucí armádu, zároveň dává možnost přepadu nepřátel. Šance na přepadu. To máme taky. Nemáme. Máme, tady. Pochodové. Oni v normálním pochodovém postavení jsou unavený. Takže to je jako bestie. To je super. To bylo strašně OP. Co ještě? Nechci to stavět. Mi to nepřidává potraviny žádný, že jo? Počet stavebních pozic, ale tak jako na druhou stranu asi to postavíme. Něco tam vylepšíme, nějaký budovy ekonomický asi. Generované chalty, nějaký prachy, nějaká posádka. Jo, to by to, jako jo, proč ne? Dobrý. Jsem to měl postavit dřív, ale jsem si myslel, že budeme šetřit na tu hlavní budovu, ale asi ne. To se posunul teda hodně, vylodil se a už schválně si na něj zautočí. Až krysí spojenec. Vypadá to, že tam dělali nějaký ohňostroj. Se vydal na steč a on prohrál. Jasně, musíme to zničit. Dobře. Jo. Teď jsi mi před chvíli říkal, abych to neto. Co zase tam je zase morálka blbá? A teď je to v pohodě, teď to vstoupá 63, tak nekecej. Ty vole, jak naverboval zase dalších X regimentů? Certainly not, já ti dám certainly not. On přišel normálně o 10 regimentů. On má jenom otroky ten parchant, ale přišel o 10 regimentů. Budeme muset zautočit na tohle. Prvé. Asi. Vlastně bitvou získáváme to jídlo, já jsem vůl, bitvou získáváme jídlo. Budeme to bojovat, já si chci zabojovat. Tam má nějaký lučišníky, nějaký special lučišníky a jako námořní stráž a hrdina. Jdeme bojovat, já si chci zabojovat taky. To bude fajn. Máme přepadení, ježiš, já jsem si ani nevšiml, my jsme to přepadli.
To jsou věci. No, prosím pěkně. Tak to bude krysí přepadení. Ho, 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 ho. Prvá bitva se bojuje, když se jedná normálně podaří překvapit druhou, na mapě kampaně obránci začínají bojovat v obklíčení útočníků, nemají možnost si rozmístit jednotky, armáda obránce je přepadena přímo za pochodu a začíná bitku v nevýhodném postavení na bojišti. Ano, ano. Pojďme si to tady hezky rozmístit. No zrovna takhle na otevřeným, no to jako nevím asi úplně. Ale oni to... Přijde, že každá ta frakce má jiný styl přepadení. Co je tohle z toho velení 5? Má někdo z našich předsunutý postavení? Počkej. Jak je to tady? Mně se nezobrazují informace o jednotkách. Já bych docela viděl rád informace o jednotkách. To je všechno zaškrtnutý, ale stejně skrýt porost. Počkej, aura postav, označení, trasy, stopy, ikony jednotek, lišty, statistiky jednotek. Ne, to je tam, ale ikony stavu, proporce. To je super, no. Počkej. Je to jsou kopíníci z řad klanových krys, ale bez štítů. Oh, tak to jo, dobře. Ne, my dáme tyhle ty dva semhle. Tenhle má velení, ten nepotřebuje být tak blízko velitele. A jasný, Kvík půjde na toho jejich borce. Tak. Je zkusíme, i když na druhou stranu vy máte štíty. To znamená, že ty střelci vám tolik nic moc neudělají, ale na druhou stranu taky proti trpaslíkům. To by si museli kleknout ty elfové, aby jsme bojovali proti trpaslíkům. Nevadí. A dáme tady zlobry nějaký, jakhle na křídla. Pojď. Je to krásně, musím říct, teda fakt krásně optimalizovaný, jede to úplně hezky, plynule, příjemně, všechno super. Nic se nějak neseká. Takže to je parádička, ještě tady máme jedny, tady máme ty halapartníky, sakra, kam je dáme. No, se budu tak nějak šetřit, asi úplně nepotřebuju s nima nějak bojovat. Je teda vtipný, že mají tolik času na rozmístění. Ty bestiální, ty přepady bestí byly teda zase až moc OP, to jako, to fakt. To je teda pravda, ale... Počkej, to bude nějaká námořní stráž, tyhle, co to je zač. Jsou nějaký opancéřovaný lučišníky. Lučišníci, my musíme vzít nějaký tyhle ty proti těm monstrům. Ty práčata naše, ty jsou víceméně k ničemu. A jo, ty útočíš, ještě někdo nemá rozkaz, já myslím, že všichni mají rozkaz, což znamená jedno a jediné, jo, a že bychom, a to je 30, to je k ničemu pak v přepadech, 30 vteřin ještě.
Kdy budu moct vybírat formace? Můžu to vůbec vybírat za Skaveny? Asi ne, co? To znamená jedno a jediné a to, že si dáme Cinematic View. Ticho, dětku, kochám se. Trapné elfí šípy nemají proti naší mocné havěti. Jo, jako asprška, ty kráso. No ty vole. No tak, to je masakr. Wow, ty zlobři si tady dávaj. Čikra. Akorát teda dávají i našim. Hele, zlobři. Pauza. Ale tohle jsem chtěl. A oni zdrhají, tak nic. Počkej, ale proč se Wow. Akorát, proč se mi zase sakra nezobrazuje? Ten efekt těch jednotek. No to jsem chtěl. A nepotřebuju. Tak. Tohle jsem chtěl, sakryš. Jsem ani nesledoval. Co se děje tady, protože to nastavení té hry... Dobrý, tak. Paráda. Jo, ne, jede to krásně, jede to plynule, 54-57 úplně, otáčím se, jak kleslo to maximálně na 52. Nice. Dobře, to se musí nechat. To se jim povedlo. Doženeme pár posledních elfíků. Ušatej. To, žduchnul. Havěť tady nahání zbytky elfí armády. No jednou my jsme nezabili toho vůdce, takže asi úplně... Ale tenhle se ten regiment domlátíme, když už jsme v tom. A, výborně. Ale tenhle regiment bychom taky mohli domlátit, když už jsme v tom. To je poslední kopíník. Poslední dva kopíníci. Zapte ho. Tak. Výborně, další regiment. Končíme bitvu. Jsme zabili pár regimentů aspoň. Doslova pár, dva. Ne, tři. Kolik jsme jich zabili? Tři. Ne, dva jsme zabili, dobrý. A ztráty 20, no, to je dobré. Okej. No teď budeme muset nějak sebrat síly. Doplníme jednotky, možná pokud, já jsem si nepamatuji, jestli tam jde vybrat možnost jídlo doplnit. Pokud je jídlo extra, tak si vezmeme asi jídlo. Protože to nám lehce dochází. To jsem s tím trošku nějak nevyšel, s tím jídlem. Okay. To bude jak šedý věště Stankol, který mu chcípla většina jeho havěti, než útočil na nul. Ale... Protože si otrávili morem všechno v těch svých norách a pak skoro všichni pochcípali. Přemýšlím, jestli rovnou zautočit na tu lidskou havěť tam. Ty bez srsti. A nebo počkat ještě naverbovat nějaký... Já než se k němu dostanu, tak to bude trvat minimálně kolo, to už bude mít plný 20 armádní regiment, takže bych teoreticky mohl poslat, respektive bych mohl naverbovat, co by se dalo, pokusit se ho přepadnout a to by mohlo být tak nějak ono. Nevím, jestli používat ještě teda toho Thryna, nebo jak se jmenuje. On je v háji, teď mu skončily přirozené ztráty, takže
bude doplňovat armádu, to nepůjde ho přijmout. Bude trošku problém. On z toho ale se teda nezlepšilo, to nahrávání po bitvě, to je škoda. To budu, já nevím, já asi na to budu kašlat v tom smyslu, že přesto nebudu mluvit a normálně to vždycky to vystřihnu a bude. Když to bude, to je různý, no, občas je to rychle, aspoň teda v tom prvním Warhammeru to občas bylo prostě hned a občas to takhle trvá a to je strašný, takže od příště to snad se pokusím nějak si uvědomit, že teda to chci vystřihnout, no. Šest jídla, dobrý. Ten ohňostroj teda nic moc jako, tam si myslím, že tam je docela jako vhodný. Jo, to je jenom pokladnice, tak to nechceme. Zbraň, úderný meč. Ano. Proč jsme ještě v tomhle s tom, jo, protože máme té podpady. Jo, tady, 41 až 46 je normální stav, teď máme 43 už, by to měl být normální stav. Doplníme jednotky. Tak, ještě není mrtvej, ještě nám zdrhl, docela výrazně nám zdrhl. Ale to je akorát získána zbraň pro Kvíka. Takže ho jdeme dorazit. Ještě mu dáme teda bonus. Dáme bonus armádě pro noční běžce, havěť, bouřná, krysí zlobry, vrhače varpové ohně, dáme jemu. Proti komu bojeme? Proti lidem a elfům, tak nic, no, to zblízka velení, dáme velení, dáme zcestovalý, dáme zcestovalý. Máme dva body, dáme zcestovalý určitě. Je tady něco s jídlem, příjmy z vykrádání, pravděpodobnost úspěchu přepadení, to je docela dobrý, ale náklady na verbování jednotek, to přepadení totiž je hodně důležitý. Dáme přepadení, 6% navíc, paráda. Tak, a tebe jdeme dorazit. Automaticky ale už. Výborně. 7 ztraceno. Chudák těch 7 krysáků, kterých zemřelo teda. Výborně. Obřad odblokován, plán 13. Paráda. Další zkušenost. Krása. Takže mu dáme teda tentokrát Mr. Čepele útok zblízka. A jdeme na toho, můžeme verbovat, když se pohneme, ještě. Já nikdy nevím, jestli můžu verbovat, když už mám plný pohyb, to se dozvíme asi teďka. Můžu normálně verbovat, proč ne, že? Naverbujeme noční běžce, dva regimenty, slušný bojovník zblízka, přesunuté postavení, střelba při přesunu, úhyb. Noční běžci z Praky, to nechci. Kopíci z řady skavenských, to jsou otroci. Klanové krysy se štíty. Liší se nějak teda klanové krysy oproti těm. Máme noční běžce, ty máme jako nový. A dáme. No, víceméně nic moc jiného nemáme. Dáme další havěť prostě jednoduše. Dáme ty kopíníky, protože ty jsou trošku lepší než normální havěť. Tak, paráda. Co po mně chceš? To je fakt jak civilizace, to udělali úplně jak z civilizace, to obkoukali teda. Tady doplňujeme jednotky, to je dobrý. Tady, jo vidíš to, tady chci stavět tohle světlo úsvitu. Tam to radši stavět nebudu, protože tam by na mě mohlo zautočit, to není úplně bezpečný. Postavíme to tady zde. Jo. Černokněžník inženýr, nice. Tak, dobrý, dáme konec kola. A dáme i konec dílu. No sakra, já jsem chtěl udělat diplomaci. Doprk, hojí mají tricera tops, what the... Ty krásu.
a další armádu vysílají. Oni to budou vysílat asi furt, oni mě budou trošku tam štvát, že jo? Nevím, je to jasné. To mě zajímalo, jestli ty lodě tam budou zůstávat, za chvilku tam bude slušný pohřebiště asi. No. Teď bychom... Teď bychom měli mít asi docela... Piráti z Jižního oceánu. Co si to dovoluje? Šmej ten chlupatej. No jasně. Dobře. Válečná havěť naverbována. Já se ještě teda, než to dokončíme, podívám na diplomacie. Tady máme šanci něco vytvořit, konfederaci nebo takhle. Takže dáme obrané spojenectví, díky. Co ty druzí, už se to zlepšuje. Zatím nic, ale s váma... Můžeme přístup pro vojenské jednotky? Jasně. A rovnou vojenské spojenectví? Ne, ještě ne. No dobře, smrdí to, jasně, je mi to jasný. No a zbytek si necháme ale příště, protože lojalita 8 z 10, nice. A ještě tu sakra, ještě když jsem už sem v tom byl, to zlatan, dodané utočení. Tak nic, no, tak sorry, že vás ruším, ještěrky. A to bude pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali video ze hry Total War Warhammer a zašel Let's Play za Skaveny. Chystá se velká bitva mezi tady nějakými piráti z Jižního oceánu a naší chlupatou havětí. Moje. Možná bychom mohli naverbovat ještě dva regimenty, že? A pustíme se do toho. Tak čau.